Tichá noc, přesvatá noc, stín a mraz, úkol nás. No ne, to je fakticky dojemný. Co, rodinko, není vám do pláče? Já tě budu kolíbat. Štěstí, zdraví, pokoj, svatý, vyčujeme vám. Dej si panu Radinovi i všem židovkám. Rodičky, rodičky, ropak hned to ukončete. Vánoce jsou tady, hej, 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 tak mi dárku haldy, dej, dej, dej. V jeslích leží dítě svěží jméno láska má. Každej Američan nadává na souseda svýho. I můj soused Flanders, Ned Flanders. Na tom ranči to nebude mít chybu.